Nahrává to? Jo, nahrává to. Tak, dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Tak se zase vidíme po určité tento pauzičce. A já dám rovnou tady, dobrý den, sdílet obrazovku, kde budeme mít nějaké i ty ilustrační obrázky. A dnešním tématem v rámci toho našeho bloku o nekonečné romantice je jedno z mých nejoblíbenějších témat v této souvislosti, a to je mlha. Teda hlavně teda jako znázornění a reflektování a obrazové i třeba poetické reflektování funkce mlhy, což pro ty romantiky mlha měla řadu významů. Ono nám to přijde, že to je jenom takové jako nějaký, jako zase to patří k té krajinomalbě a není na tom nic moc zvláštního, ale opravdu pro ně měla řadu pozoruhodných významů. A jedním z nich bylo ku příkladu, že oni teda docela rádi zobrazovali i jiný atmosférický jevy a světelný jevy, ale ty atmosférický, co se týče oblak třeba, tak taky jako občas máte nejenom na romantických obrazech takový jako zajímavý typy oblak. Nicméně ty oblaky byly chápaný jako něco, co už je takový jako konkrétnější, podchycenější, má to nějaký názvosloví, který těsně v té době romantický nebo těsně před ní vznikalo, takový ty názvy jako cumulus, stratus, cirrocumulus, nebo jak se jmenou ty mraky, ty vznikly vlastně těsně na sklonku 18. století v rámci takových fyziognomických snah o nějakou kategorizaci tvarů a jevů přírodních, jako byla fyziognomie lidí, jako tvarů, nosy, uši a tak, a tak byla i fyziognomie přírody a i fyziognomie mračen. Tu zavedl jakýsi Luke Havard, který vytvořil takovou jako fyziognomii mračen. Nejenom, že vytvořil to názvosloví, ale právě začal jako první vlastně, nebo skoro první, chápat oblaka jako něco, co má v sobě nějakou pravidelnost a kde se nějaký typy forem jako do určitý míry opakují. Že třeba ten kumulus je, asi to je kvůli tomu, že je to nakumulovaný, že je to nějaký ten vysoký bouřkový, nebo já to přesně nevím. Ale opakují se tam nějaké formy. Dřív se o tom neuvažovalo. Dřív se bralo to tak, že oblaka, nebe, to je jako oblast úplný té svobody. Že jo? Tak, jak by se řeklo, kam vítr duje, tam oblaka plujou. Nebo... No, teď se to tak nerýmovalo hezky. Ale že je to jako sféra jako naprostý nahodilosti do určitý vlastně. I když máte třeba takzvaný krajiny nebe v holandském krajinářství toho takzvaného zlatého věku v 17. století holandským, tak ty krajiny nebe jsou jako třeba tady, že jo, že jako ty sféry země je tam malinko, ani ne třetina, a většinu zabírá to nebe. Nicméně oni ty mraky nestudovali až tak pečlivě, aby zjišťovali, jako, co je charakteristický pro nějaký typ počasí a pro nějaký typ ročního období. Nebyly to ještě meteorologové a ty fyziognomové mračen a fyziognomové přírody, jako ten Luke Havard a další vlastně osvícenci, ale malovali to ve smyslu prostě toho širého prostoru, protože tím chtěli naznačit, že i to Holandsko má tu expanzi před sebou. Ne ani tak tu pozemní, jako tu námořní expanzi, že jo? Že mají to obchodní loďstvo a válečné loďstvo a že ty Holanďani jsou prostě, že založili New York, že teda Nový Amsterdam se to původně jmenovalo, pak to až jim to sebrala konkurence, že založili tu dálně východní obchodní společnost a že měli jako v těch krajinách nebe se vlastně chtěl ukázat ten prostor, který mají ty Holanďani před sebou díky tomu námořnictvu, díky tomu loďstvu, díky tomu, že jako ovládnou ty dálkové trasy a tyhle ty věci. Tak. No a zároveň, když se chtělo to Holandsko znázorňovat trošku
aby to vypadalo jako Holandsko, tak tam nemohli malovat Alpy, nebo jo, protože ty kopce, ty hory tam prostě nebyly, tak tam jako často znázorňovali i to pobřeží, ty břehy, ale mohli malovat jako domečky, mohli malovat vesnici, mohli malovat stromořadí, mohli malovat zahradu, ale občas se vyskytuje právě, nebo docela často ta krajina nebe, aby to naznačilo ten prostor těch holandských očekávání, ty budoucnosti, toho rozvoje, toho, jaký význam mají a tyhle ty věci. Ale ty mraky, jak vidíte, jako vlastně vždycky na malou tak trošku podobně, jsou to prostě ty chomáče, někde máte stín, někde máte světlo, občas do toho dáte trošku nějakou bouřkovou takovou dynamiku, aby to mělo nějaký temperament, někdy zase nějaký paprsky, ale není to tohleto kategorizování, nemohli byste tam úplně najít ten cumulus stratus a tyhle věci, jako tady u toho Luka Havarda a dalších. Takže ty romantici sice pořád pojímali ten prostor nebe jako do určitý míry prostor svobodný, svobody, otevřenosti, což pro romantiky byla vlastně taková ta klíčová hodnota. Takové jako zaklínadlo téměř, svoboda, že jo? Protože to bylo na tom rozhraní jako novověku a modernity a měnily se sociální záležitosti, politické záležitosti, francouzská revoluce, napoleonské války. Nejdřív ty raní romantici jako plédovali nebo se zdáli být velmi nakloněni právě těm francouzským revolučním záležitostem právě pro ty kategorie liberté, egalité, fraternité a ta svoboda jako ty ta klíčová. Potom, když se rozvinuly ty napoleonské války a kdy to, ty německé zemičky, státečky se dostaly do konfliktu s tím Napoleonem, tak zase tam ta byla ta svoboda, nicméně ta patriotická, to znamená ta snaha se zase osvobodit od toho vlivu toho Napoleona. Takže to vlastně pořád bylo docela důležitá kategorie, která se vyjadřovala různým způsobem, ať už tím, že jako třeba, že motiv poutníka, který jako kráčí po té daleké cestě až někam jako k nějakém horizontu, nebo právě ty motivy těch horizontů. A tak. Ale není to jenom o tomhle, to mohly být i jakoby symboly nekonečná, absolutná těchto věcí. Ale ty romantici přece jenom do značné míry už chápali oblaka jako něco trošku podvázaného. Ne tak svobodného kvůli tomu, že jsou kategorizovatelný, jo? Kategorizovatelný, definovatelný, jo? By se dalo říct encyklopedizovatelný, kategorizovatelný. Což romantici neměli úplně rádi, ty kategorizovatelné, dobrý den, ty ohraničitelné vlastně jevy. To, co bylo ohraničitelné, pro ně nemělo ten potenciál toho svobodného pohybu. A ty mraky teda už vlastně nějak ohraničený byly přinejmenším těma osvícencema, tím Havardem a potom třeba Goethe, jakožto pozdní osvícenec, toho hrozně nadchlo a o každém mraku napsal báseň. Psal báseň Cumulus. O, viděl jsem kumuly nad Alpami plout. Já nevím, takhle to asi není, ale jo, tak ho to nadchlo, že jako někdo udělal jako takovou tu terminologii nebe. No ale co, jaký typ mraku se nevejde do kategorií? Jaký se nedá ohraničit? No jenom ta mlha, protože mlha podle definice je mrak. Nicméně mrak, který leží na zemi, vy jste v něm a nemáte a nevidíte teda jeho tvar, nemůžete vidět jeho tvar a tím, že je jako v kontaktu s tou zemí, tak nemůže dělat kumulovitý tvary nebo nimbusy nebo tak. Je to prostě, jo, takže pro ně ta mlha byla i jako tím přetrvávajícím symbolem nějakého jakoby toho svobodného nebe, který samo o sobě už bylo, ty oblaka na tom dalekém nebi byly už trošku svázaný, ohraničený, kategorizovaný, ale ten oblak na té zemi, to bylo takové to jako posvátné, svobodné, nebo tak stažené na zem a ta mlha pro ně byla i tímhletím. Nicméně to není zdaleka všechno. Další záležitostí nebo další oblastí, pro kterou byla mlha pro romantiky důležitá, bylo to, že tam byly vlastně ještě tři oblasti, tak mi připomněte, že mají být tři, kdybych zapomněl. Tak další bylo, že v mlze je takový, nevím, jestli to jste zažili, tam skoro nic nevidíte. Když je hodně hustá mlha, tak není moc vidět. Jo, jako do dálky hlavně, teda vidíte tak jako ruku nebo tak, nebo že přichází třeba Minotaurus, no já nevím, na kolik chodil v mlze, něco, jako že přichází ten strašák, že jo, si můžete představovat, ale v podstatě není nic moc vidět v hodně ústní mlze, což ovšem taky něco jako vyjadřuje. A svědčí to o tom, že
to, co vnímáme, jako je relativní. Jakože schopnosti našeho vnímání a potažmo i poznávání světa jsou poměrně dost relativní. Takže ta mlha hovořila i o tom, že svět, ten vnější, objektivní, jakýsi svět Ansich, jak by řekl Kant, svět věcí o sobě a tak, tak není pro nás moc dobře vnímatelný ani poznatelný. Vždycky tam je jakási jako propast mezi námi a tím světem Ansich, jako vnímáme a poznáváme spíš pouze fenomény, které si do značné míry dotváříme sami a nejsou to nějaký odrazy jako objektivní z toho vnějšku. O tomhle nějakým způsobem by psal i Immanuel Kant ve své kritice čistého rozumu třeba, že jo? Ale i někteří lidé před ním se vyjadřovali v tom smyslu, že způsob lidského poznání je temný. Mluvilo se o takzvaném temném poznání, já to tady mám možná někde poznamenaný, něco o temném poznání, to se pak podíváme. Takže to vyjadřuje i tu relativitu našich jako gnoseologických nebo poznávacích schopností, ta mlha. No ale to není, to je jenom jedna věc. Druhá věc je, že když teda v té mlze, anebo na obraze mlhy, ať už teda vidíme mlhu skutečnou nebo mlhu na obraze, tak tam skoro nic nevidíme. A přesto něco třeba chceme vnímat a o něčem přemýšlet a něco zažívat, tak si to musíme vytvořit sami. Takže vlastně ty obrazy mlhy nebo ta mlha skutečná jsou projekční plochou pro naše imaginaci, pro podíl diváka. To pro romantiky bylo taky klíčové. Oni mluvili třeba i o krajině nebo tak, že je hieroglyfická, že je jako sama o sobě plná mnohoznačných otevřených symbolů, což je rozdíl mezi alegorií a symbolem. Alegorie se bere jako něco víceméně jednoznačného, třeba máte personifikaci spravedlnosti, že? Zavázaný oči, v jedné ruce váhy, v druhý meč a vy řeknete, tohle znamená jako snahu o rovnováhu, tohle znamená jako to, že se může trestat a tohle, že je jako nestraná, že jako nekouká tak ani tak. Takže alegorie je to údajně něco jako přeložitelný třeba z obrazu do textu nebo z textu do obrazu. V podstatě ten jako přesný význam alegorie můžete jak napsat, tak namalovat nebo zahrát na housle, no ono to tak samozřejmě úplně není. Ale má se za to, že alegorie je něco velmi jako jednoznačného. Když to symbol nebo ten takzvaný hieroglyf, jak to nazývali romantici, tak to by je něco, čemu by možná říkal Umberto Eco otevřené dílo. Opera aperta. No, otevřené dílo, ono to vyšlo i češtině, já jsem to chtěl říct tak, aby to znělo jako v opeře. No, opera je dílo. No, otevřené dílo, to znamená, jako který vlastně čeká na toho svého čtenáře, čeká na toho svého diváka nebo posluchače a teprve ten tam jako zaplňuje určitý prostory, určitý lakuny, určitý místa, dotváří to a stejně tak je to i s tím vnímáním té krajiny. Když říkali třeba Novalis, básník a další, že krajina je hieroglyfická, tak i ta krajina, ne že ona by nás potřebovala, ale my ji vnímáme tak, jak si ji sami dotvoříme. Poezie je hieroglyfická, malba je hieroglyfická, všecko je hieroglyfický a všecko je otevřený dílo pro romantika. Otevřený v tom smyslu, že to vlastně do značné míry se zase dotváříme tou svou imaginací. Takže tady třeba je ten velmi známý obraz, že jo, od Kaspara Davida Friedricha, jmenuje se to Mnich na mořském pobřeží, kde jako o pár let předtím by takovýhle obraz byl braný jako že teda se na něm ještě bude asi hodně dlouho pracovat, že ten malíř teprve si jedko to nahodil, začal a teď to domaluje. Ale nedomaloval. Je tam jenom takový jako ten písečný břeh, tady černá hladina moře s malými vlnkami, tady postava mnicha, která ovšem připomíná Fausta. Je velmi podobná jako ilustrace ke Goethově Faustovi od jednoho výtvarníka, nevím teďko, nebyl to ani Delacroix, ale nějaký jiný. Takže je to vlastně mnich i Faust, a zároveň tady zamlžené temná těžká oblaka nad tou hladinou a tady směrem do výše se to trochu prosvětluje, ale těsně zase jakoby v té horní oblasti už se to začíná zase zatemňovat. Jo, takže je tam několik pruhů jako světla a temnoty, které se střídají. Jenom jediná postava mnicha či Fausta, který pohlíží k tomu horizontu, na němž ovšem nic nevidí a k němuž se ani nemůže přiblížit, je tam prostě
i ta hladina temná může být nějakým způsobem nebezpečná. Tak Friedrich dokonce ten obraz ještě vyprázdnil. Původně, jak se zjistilo podle rentgenového průzkumu, na něm bylo namalováno několik plachetnic na tom moři, takže tam byly nějaký ty plachty. A on to přemaloval, říkal si, je to takový moc nějaký přeplácaný, dáme tam jenom černý mraky, černou hladinu, takový trochu písku, malinkou figurku, která je jako mrňavá vůči tomu ohromnému prostoru té přírody. A to je ten třetí význam, vlastně, k němu se teď dostaneme, to je to vznešeno. To je vlastně estetická kategorie, která pochází už vlastně z druhé poloviny 18. století. Jako jeden z prvních, myslím, o něm psal Edmund Burke, asi Bark teda, ale... Edmund Burke vznešené. Kniha, která vyšla taky v překladu už kdysi o vkuse, o vznešeném a krásném Edmund Burke. A původně tak nějak z té poloviny 18. století. A tam vlastně v té době se rodí moderní estetika jako obor, jako samostatný obor. A takovýma jako jedněma ze základních termínů této rodící se raně moderní estetiky bylo právě krásné a vznešené. To o krásnu bylo uvažováno už dříve. Už teda ve starověku se uvažovalo o krásnu idylických a arkadických scén a takových věcí. To krásné bylo brané jako to, co je nějakým způsobem blízké, obyvatelné, přátelské k člověku. Že jo, třeba Vergíliovy básně, Bukolika, Georgika a tak dále. To nemusím víc rozvádět, ale důležitý je tam právě ten motiv té blízkosti a toho, že ta třeba, pokud je to přírodní scéna, nemusí to být přírodní, krásné, může se týkat i něčeho jiného, ale taky jako vlastně odpovídá měřítkově tomu člověku. Jo? To znamená, ta Arkádie a tak je v podstatě v tom stejném měřítku. Kdežto, když jste nějak trošku vzdáleni od vybuchujícího Vezuvu, tak jednak ten Vezuv jako je měřítkově úplně někde jinde, a jednak musíte zachovávat tu distanci, jinak vás prostě zavalí nějaký žhavý kámen a to bude ten lepší případ ještě. Pak byste mohli nějak jak ten Dark Vader nebo který. No, tak. A to už je potom kategorie vznešená, kdy jednak vás to měřítko úplně přesahuje toho vznešená. A nemusí to být jenom přírodní vznešeno, může to být konceptuální vznešeno, to znamená nějaká rozvaha o nekonečnu. Rozvaha o absolutnu, nějaká jako teoreticko třeba matematická v hlavě koncepce nekonečna. Což už jako přitom, když uvažujete o nekonečnu a máte proto nějaký vodítko, tak si uvědomíte to, jak vás to přesahuje. Dá se i jako to na těch matematických příkladech, že když budete pořád dál a dál počítat číslo pí, který je neperiodický, tak můžete počítat milion let, miliardu let, 5 miliard let, Slunce už bude pryč, vesmír zrovna zavřeli a vy budete furt počítat a bude, a jako předpokládáte jako nekonečnost toho. Jo, takže třeba Kant jako to, tu jako hlavní zkušenost nekonečna uvádí tu jakousi mentální naší, jako konceptuální zkušenost nekonečna. Ne jenom to, že koukáme na ty vybuchující Vezuvy, nebo na to bouřící moře, nebo k těm nekonečně vzdáleným horizontům na tom černém moři, který jako k ním nevidíme, je tam to nedohledno toho zamlženého horizontu vyjadřuje taky tu obrovskou vzdálenost. Nic tam nevidíme, furt se to od nás vzdaluje. Ostatně horizont furt pochoduje, že jo. Horizont, nikdy se nestane, že bychom najednou, jako tady byla takhle čára, a tady vydá a jsem na horizontu. Ne, ten horizont je vždycky jako furt dál. Jo? I když původně to vypadalo, jo, to jsou ty, jo, to je právě taková zajímavá vlastnost horizontu. Vždycky ho nějakým způsobem jako vnímáme, nebo o něm víme, ale nikdy na něm nejsme. A vzhledem k tomu třeba, že Země je kulatá, tak se to dá furt. Jo? A je to vlastně docela příjemná činnost. A pro romantiky právě ten motiv horizontu, jakožto toho, že zatím můžeme jít furt, je to nedosažitelné, nepoznatelné a zároveň to vznešené, co nějakým způsobem jako evokuje potenciální nekonečno, tak se v jejich malbách vyskytuje nebo i v básních vyskytuje docela často. Tvrdí se třeba právě o tom Kasparu Davidu Friedrichovi, že když si dělal venku skici, což většinou on dělal jenom tuškou, že on maloval
maloval v ateliéru z hlavy, podle jako, on maloval ty vnitřní krajiny nebo ty vnitřní obrazy, které sice jsou hodně podobné třeba tomu, když chodil do Krkonoš nebo Ještěd nebo maloval nebo Milešovku, ale to si udělal jenom tuškou náčetek a potom jako v ateliéru do toho šel už z toho vnitřku. Málo kdy maloval, málo kdy si dělal barevné skici a tam si psal do té kresby. Tam si psal třeba, tady bude bledě modrá, tady bude olivová zeleň, tady bude smaragdová, co, taky zeleň, nebo ultramarín. Ale nejčastějším nápisem je nápis horizont. Nejčastěji si poznamenal, kde je horizont na obrázku a co jakoby, jak která ta linie zastupuje pro něj ten horizont a co tam, jako tuhle tu roli toho horizontu nestratil téměř nikdy ze zřetele. Tady máme jeho slavnou malbu Poutník nad mořem mlhy. Už jsme si taky ukazovali, myslím, že jo, ale je to tady ta zamlžená, hluboká rokle, ta propast, což ukazuje nebo symbolizuje tu nepřekročitelnost mezi náma a tím vnějším světem. Pohled k tomu horizontu, téměř toužebný, jako k tomu, k té vizi toho absolutna. A zároveň jsou to ty dveře do obrazu, že jo, protože je to jenom ta, taková ta temná silueta bez konkrétní identity, kterou si můžeme zaplnit sami sebou, vstoupit do toho obrazu a vlastně teda začít jako si představovat nebo přemýšlet o nekonečnu, uvědomovat si skepticky a ironicky to, že k tomu vnějšímu a absolutnímu a spol nemáme žádný přístup, protože je tam ta propast a ještě navíc ta mlha. Jo, nicméně do mlhy už potom můžeme projektovat tu svou imaginaci a zažívat tu jako nejvyšší estetickou kategorii, tu posvátnou hrůzu vznešena. Protože ze vznešena jsme neměli mít radost. K tomu to se nevztahovalo to líbí, nelíbí. To nebyla nezainteresovaná libost nebo nelibost kantovská, no i když to je trošku složitější. To nebylo jako ten vybuchující vezub se mi líbí nebo mě se nelíbí, to ne. Ale mám jako před ním takovou hrůzu a úctu a děs, až je to prostě obrovský estetický zážitek. Jo, takže ta estetická zkušenost vznešená nemělo být jako o tom, jestli se mi to líbí nebo nelíbí, ale vlastně mělo to být prožitek takový v úvozovkách posvátní hrůzy, ale vlastně jako estetický hrůzy, estetického děsu. Proto možná dneska koukáme ještě na katastrofické filmy nebo na něco takového, i když tam jako ty kvality, ty estetiky, no nevím, ale vlastně to vzniklo v té romantice, že si jako i užíváme ten děs, ale jako neužíváme si ho s odkazem třeba k nějakému náboženskému nebo morálnímu poučení. On se mohl děsit člověk v renesanci nebo ve středověku, když koukal na motivy Vanitas, Memento Mori a tam skotačeli kostlivci, nebo Lebek tam bylo jak naseto, nebo tam rozkládali mrtvoly a ďáblové tam někoho zrovna napichovali na vidle. Ale to mělo být jako o tom náboženským a morálním poučení. To nemělo být, jako, to nemělo být o estetice toho věmu, kdežto ty oni třeba i ty romantici se mohli zabývat monstrozitou, třeba Frankenstein v té době vzniknul, teda myslím tak nějak od Shelleyový, že jo, nebo povídky od E.T.A. Hoffmana, nebo skoro jakoby pozdním romantikem je i Edgar Allan Poe možná, takže tam to není jenom o tom přírodní, nebo tak tam jako můžou být i ty monstra a tak, ale není to už, i ty ďáblové tam klidně můžou být a často jsou v romantický poezii, románech tak, a tak, ale není to jako kvůli tomu náboženskému nebo morálnímu nebo tak poučení, ale už je to jakoby ten estetizovaný děs. Stejně jako se říká, že výpravy do krajiny, pobývání ve volné krajině, ve volné přírodě, ve volném prostoru, to putování a tak, tam se k tomu dostaneme někdy jindy, tak už to není, že tam jdeme kvůli tomu, že jsme obchodníci, nebo že jsme na tovarišské cestě jako nějaký řemeslníci, nebo na kavalířské cestě, když se mladí aristokraté učili diplomacii, nebo tak, že to není jako praktická utilitární cesta, ale jsme tam jako raně romantičtí turisté, kteří někam nejdou kvůli tomu, aby tam udělali dobrý kšeft, nebo se naučili řemeslo, nebo co ještě se dalo? Nebo se naučili cizí jazyk, nebo tak, ale jdou tam jenom kvůli tomu, aby koukali a kontemplovali, aby tu cestu kontemplovali. To znamená, už to není cesta, u které je důležitý ten cíl, kam se má dojít. Jo, pro toho obchodníka a spol bylo důležitý, odkaď kam jde, bod A a bod B. A to mezi tím bylo nedůležitý, to bylo jenom potřeba nějak překonat.
Kdežto pro toho romantika není důležitý ani bod A, ani bod B, ani začátek, ani konec, ale právě ta kontemplace té cesty mezi tím. Ale samostatně budeme o poutnictví a tak mluvit a o cestě mluvit jindy. Tím jenom chci říct, že třeba ani ta cesta romantická není ta utilitární, ale je to estetická cesta a je to základ turismu. Taky jsou první turisté, romantici, a začali dokonce stavět rozhledny spol, aby mohli právě zírat k tomu absolutnu a uvědomovat si skepticko-ironicky, že se k němu nemůžou dostat, ale pohled do těch dálav, k těm horizontům pro ně byl velmi oblíbený. Tak zpět k mlhám. K mlhám, ano. Takže já jsem říkal teda, že to má jako že to má nějaký estetický význam, že to vypovídá o té jako gnoseologické skepsi a o tom, jak přemýšleli o té relativitě svého poznání a vnímání. A co bylo to třetí? Jo, ta imaginace, že se vlastně tam ten divák stává tím aktivním divákem, bez něho už ten obraz vlastně není hotový. Ono právě se bere ten hieroglyfická báseň a spol, že to není ještě hotový dílo, to je teprve potom, co ten čtenář, jak to čte čtenář, jak vnímá obraz divák, jak vnímá krajinu poutník, jo, tak teprve potom je to hotový. To znamená, to romantický dílo potřebuje čtenáře, diváka, posluchače a je braný jako v podstatě neukončený. No což ovšem na nich je někdy vidět a doboví diváci říkali o Friedrichových obrazech a to je jako celý, nezapomněl jste na něco, je to takový hrozně prázdný, přijde nám to nedokončený. No a Friedrich jim právě mohl říct, ano, to je schválně, to má právě vyjadřovat jako tu prázdnotu, nedokončenost, ale právě i tu otevřenost, i to, že do toho máte vstupovat vlastní imaginací, i to, že tam jako ty naše poznávací a vnímací, ten náš potenciál ztroskotává, jako loď na moři, kdyby ztroskotávala. Tak některý diváci byli těmi romantickými a čtenáři romantickými záležitostmi nadšení, ale vlastně docela hodně nebo většina dobových diváků a čtenářů to měla za nějaký úlety, že je to buď moc fragmentární, roztříštěný, nehotový, nedokončený, prázdný, nebo nějakým způsobem třeba i skandální, neforemný, protože už to nemá tu klasickou kompozici, ať už báseň jako sonet, nebo jo, rozbíjí to všechny ty klasické kompozice. Takže většina jako dobrýho čtenářstva diváků to brala trošku jako tím, že se to odchyluje od toho dosavadního očekávání, takže je to nějakým způsobem jako deformovaný, neúplný a tak. Takže to jsme měli, ale zase jiní diváci a čtenáři byli nadšení tím, že jako si to každej vlastně mohl mnohem víc prožít, když to řeknu takovým hloupým slovem, díky tomu, že tam jako víc bylo toho jeho podílu, tý jeho imaginace, ať už v básních, já nevím, Hymny k noci od Novalise, nebo v těchto těch jako v obrazech té mlhy. Tak. No, ovšem, mýlili bychom se mýlili, kdybychom si mysleli, že ty mlhy a spol jsou úplnou novinkou. Nejsou úplnou novinkou, protože údajně prvním, kdo se začal zabývat rozmlženost rolí nějakého rozmazání, rozostření nebo rozmlženosti v obraze, byl Leonardo da Vinci, od nějž teda tady asi nemám, nebo tak si dáme něco od něj, když mluvil o sfumátu. Takže Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci. Leonarda samozřejmě nemůžeme podezírat z toho, že by byl romantikem. On naopak se snažil být velice jako exaktním, v podstatě jako empirickým průzkumníkem světa přírodovědného charakteru, vědeckého charakteru. A to zkoumání, to exaktní a empirické pro něj bylo vlastně mnohem důležitější než malování obrazu a spol, proto toho taky namaloval poměrně málo, ne kvůli tomu jenom, že jako maloval velmi pomalu, zevrubně, detailně, ale i kvůli tomu, že vlastně to malování pro něj nebylo úplně jako možná to nejdůležitější. A on teda to sfumato takzvané nevyužíval kvůli tomu, aby tam vyjadřoval nějaký vznešeno, nebo... A tady máme právě temnotu. A už ne, už je pryč.
Tak, nebo aby tam byl podíl diváka, nebo aby to vypovídalo o relativnosti našeho poznávání. On měl pocit, že naše poznávání není relativní, ale stejně jako Francis Bacon, později teda byl Bacon, byl vlastně přesvědčen o té všepoznatelnosti, o tom, že ten náš poznávací potenciál má schopnost pojmout vlastně všechny ty světové fenomény, že se to naše poznání vydá, jak ta loď dodála, až nakonec všechno zmapuje, všechno obzírá, obezře. No, víte, že jako třeba Francis Bacon, že jo, ta představa o té všepoznatelnosti tam je, v tom novém organum, k tomu se potom ještě někdy dostaneme. Takže to sfumato, to rozvostření na horizontu, není, jo, fumo je kouř italsky, a sfumato je kouřmo. Taková jako zamlženost, takové rozostření na horizontu. To on nepoužíval kvůli tomu, aby ten výjev překryl a my jsme to imaginací dotvořili. Nebo aby řekl, že nejsme schopni nic pořádně poznat a nic pořádně vidět. On naopak říkal, to je to přesné vidění. Protože čím víc koukám, čím je ode mě něco dál, no tím je to přeci rozmazanější. Jenom to, co je blízko, vidím ostře, a všechno dál je rozmazanější a rozmazanější. Takže když chci jako správně vyjádřit prostor v malbě, hloubkový prostor k malbě, tak to nemůžu využívat jenom lineární perspektivu, že se mi všechno zbíhá do dálky, do jednoho bodu nebo do víc bodů, pokud mám více ohniskovou. Ale musím taky všechno do dálky stále víc rozostřovat a rozostřovat a rozostřovat, až je to na horizontu tý největší dálce úplně nejrozostřenější. To znamená, on si myslel, že to je naopak mnohem jakoby pravdivější, exaktnější typ obrazu, než je ten, co využívá jenom tu geometrickou perspektivu. U něj to byl naprosto jako exaktní nástroj zobrazování. A tak se tomu někdy taky říká vzdušná perspektiva, atmosférická perspektiva nebo barevná perspektiva, protože on říkal, že nejenom, že se mění ta ostrost směrem do dálky, mění se taky barevná povaha. Že to, co je nejblíž, vidíme v různých odstínech hnědé. Respektive to na obraze dobře vypadá, že ta hnědá leze nejvíc do předu. To, co je ve středu, by mělo být v odstínech zelené, nebo by tam měla být zelená. Že to dobře dělá ten střední pás obrazu. A to, co je nejdál, by mělo být laděno do modra. Protože to zase nejvíc vyvolává ten dojem té dálky. Jo, čehož se pak drželi ty klasicisti právě třeba v krajinářství, klasické krajinářství 17. století, od nějakých necelých 200 let po Leonardovi, tak dělali přední plán do hněda, střední do zelena, dálku do modra. A tak se nám to hezky tak jako údajně odstupňovalo a rozostřený horizont, většinou s horama, ty do modra hezky vypadají. Tak, takže to rozostření, to sfumato, nebo fumo, sfumato, kouřmo, u Leonarda nebylo teda prostorem pro podíl diváka, nebo nebylo výpovědí o limitech a relativnosti našeho vnímání, ale bylo prostě snahou jako takzvaně jako co nejintenzivněji a nejsprávněji zobrazit hloubku. Daleký, hloubkový, hluboký prostor. No, bylo to tak nějak srozumitelný tohle, jo? On jinak teda, ještě když už jsme u Leonarda, tak je zajímavý, že on taky hodně rád studoval právě ty dynamický, pohyblivý jevy, na rozdíl od těch klasicistů, kteří se vždycky potrpěli na to zobrazování toho, co je stabilní, stálý, rovnovážný, harmonický, vyvážený. Tak Leonardo, že jo, kreslil proudící vodu, i ty oblaka. Tady si ukážeme nějaký tedy kresby od něj, když už jsme u toho. Tady ještě dáme vodr třeba. Zvanou vasrvodu. No, tak, tady máme různě ty jeho kresby, ty proudící vody, že jo, ale takhle podobně zkoumal třeba i růst rostlin, různou jakoby tu dynamiku jevů, jo, tady nevím, co je tohle už ani. No, takže on měl rád zkoumal ty dynamické, živé, pohyblivé jevy, což bylo velice neklasické. Takže sice klasicistům vymyslel jako to členění obrazu třeba do těch třech pásů základních, čehož se pak drželi až do 18. století, ale zároveň žádný klasik v tomhle nebyl. Třeba v tom zájmu o ty proměnlivé, nestabilní, to znamená vlastně i ty svobodně se nějak rozvíjející fenomény, tak zase v tomhle byl třeba blízký těm romantikům. Nicméně on je nesledoval kvůli tomu, aby vyjádřil
kategorii svobody, i když nějakým způsobem tahle kategorie zřejmě i pro toho renesančního člověka byla důležitá, ale zase v jiném smyslu než pro romantiky. Ale zase on se snažil o tu co největší exaktnost. On se snažil zcela exaktně zachytit, jak když je třeba v proudu řeky nějaká překážka, tak jaký to dělá pak tvar za tím, jaký to dělá ty víry. Jo? To je zase v rámci těch jeho jako exaktních průzkumů přírodních dynamických jevů. Takže sice jako romantici měl zájem o dynamické jevy, ale romantici v tom viděli nějaký, jako pro ně to symbolizovalo něco jiného. Nikdy nemalovali mlhu, aby namalovali mlhu. Nemalovali západ slunce, aby namalovali západ slunce. Jo, západ slunce byl třeba rodí se nový svět, třeba ten porevoluční. Mlha byla třeba, já nevím, to, co jsme si říkali, jo. Takže mlha na romantickém obraze není mlha. Západ slunce není západ slunce. Já nevím, závod koní není závod koní, ale je to výraz jako dynamiky, temperamentu a spol. Jo, takže ty romantické obrazy jsou, jak jsem říkal, pravým slova smyslu symbolický, nicméně ne v tom smyslu, že je to ten jednoznačný, jednoznačně definovatelný symbol, protože to není symbol, to je alegorie, anebo znak, ale symbol ve smyslu toho otevřeného díla. No, ale Leonardo, když kreslil prout vody, tak kreslil opravdu prout vody. Jo? Když kreslil mlhu na horizontu, tak to opravdu byla mlha na horizontu. Jo? Ani to nemělo třeba náboženský významy nebo něco takového, co by se třeba dalo v té době trošičku ještě předpokládat. Ani třeba humanistický. No, no ta věda vůbec. Jako, no. Tak tohle bylo taky nějak tak srozumitelný. Jo? Dobrá, tak zpět k mlze. Tak tady jsme měli mlhu u Leonarda jako takovej základ. Takový jako první obrazy mlhy asi byly od Leonarda, nicméně z úplně jiných důvodů. Teď si dáme zase úplně jinou mlhu, už jako postromantickou, která ovšem vznikala zase z úplně jiných důvodů. A přitom může vypadat velice stejně jako ta romantická. Tady máme třeba od Claude Moneta, jednoho z těch nejznámějších impresionistů, nějaký ten londýnský most v mlze. No a maloval Claude Monet mlhu kvůli tomu, aby to mělo jako, aby to referovalo o té relativitě našeho poznání, aby jsme v tom viděli potenciální nekonečno a měli tu evokaci vznešená, nebo aby jsme to imaginativně dotvářeli. Malovali impresionisty proto takhle, jak malovali. Prozradím nikoliv. Nemalovali proto, oni malovali, ovšem zas nemalovali to samý, co Leonardo. Leonardo chtěl namalovat svět takovej, jak opravdu vypadá. A impresionisti chtěli namalovat svět takový, jaký opravdu vidějí. Což nemusí být to samý. Může být něco velmi odlišného. Jo? Ale to, jako říkalo se o Monetovi, Monet je jen oko, jak vystihl jeden dobový teoretik. A Georges Braque, kubistický malíř, řekl něco podobného. Monet je slabomyslný. To dělal si legraci, Monet nebyl slabomyslný. Ale jako kdyby měl jako odstřižený to oko od toho vědomí. Jako kdyby jako chtěl se zbavit toho, co si myslí o tom, co vidí a jak to interpretuje a jak to reflektuje a jak si to vysvětluje a jak to pojmenovává a chtěl na obraz vrhnout jenom to sítnicový, jenom to samozřejmě nejde. To nejde, to jako my si nikdy nemůžeme. Když se opravdu odstříhneme ty nervy, tak to nedáme na obraz už vůbec nic. A nebo to nebude mít vůbec žádný vztah teda k vidění. A takže jako to má být ten vizuální vjem bez naší interpretace. Nicméně u Leonarda to mělo být to, jaký svět opravdu je. Ten nechtěl zobrazit ani tak neinterpretovaný vizuální vjem, jako svět takový, jaký je, jako kdyby to popisoval přírodovědec nějak. Romantici chtěli vystihnout to, co to vnitřní vidění, vnitřní obraz, jako je na pomníku Kaspara Davida Friedricha v Drážďanech, ten už jsme si ukazovali možná, je to docela vtipný pomník. Tak ještě jednou vtipný pomník dáme. Takže Kaspar David Friedrich. Tak,
Je to nový ten pomník, teda, jo, není nějaký romantický. Tak celkově vypadá takhle, že tady máme židli, na který by teoreticky seděl malíř, tady je malířský plátno na stojanu, tady je okno a tady je nápis. A místo toho těla toho člověka je tam jenom vlastně křižovatka, je tam jenom to vědomí, je tam jenom to odtělesněné vědomí, ale je to ten střed těch různých světů. Jedno je ten svět za oknem, to znamená v uvozovkách realita. Jedno je ten svět toho mýho malířského plátna, to znamená v uvozovkách to, co já jako vidím a to, jak zobrazu. A jedno je ten svět slov, ten svět textu. A tohle se ve mně kříží, tyhle ty světy, a já jsem jejich středem. Stejně jako Kant říkal, že místo se liší od prostoru. Místo je to, kde já jsem jakoby středem toho prostoru. Pro mě je něco vepředu, to je subjektivní místo. Jo? A všimněte si, že pro mě vepředu je jiný než pro vás teďko. Já mám vepředu tady. Já mám vepředu tady. Když se trošku natočíte, tak to budete mít tam. Nahoru, kdybych si stoupnul na hlavu, tak to mám jinak. Jo? Takže místo je subjektivizovaný prostor. Když to prostor je nějaký takový ten objektivní, takový ten dékárovský a tak. Ale už jako přibližně o těch romantiků se takhle o tom mluví. A v tom místě se teda protínají, jako v tom křížení toho našeho vědomí se protínají ten jakýsi jako objektový svět, ten jako imaginativní svět, ten textový nebo ideový svět a tak. A pro nás je i zajímavý, co je tam napsáno. Das Maler soll nicht bloß malen, was vor sich sieht, sondern auch, was in sich sieht. Sieht also nichts in sich, so unterlasse auch zu malen, was vor sich sieht. Kaspar David Friedrich, to je jako okřídlený rčení od Kaspara Davida Friedricha, všichni to známe, něco jako cogito ergo sum, ale německy. Malíř nemá malovat čistě a pouze to, co vidí před sebou, nýbrž také to, co vidí v sobě. Pokud on v sobě nic nevidí, má zanechat malování též toho, co vidí před sebou. No je to takový kostrbatý, on nebyl úplně jako velký spisovatel, většinou teda nic nepsal naštěstí nebo radši. Vyjma toho, že někdy napsal něco o mlze teda, k tomu se možná dostane. Jo, takže jako pro romantiky důležitější vždycky bylo, i když to vypadá jako obraz vnějšího světa, ale není. Romantický obraz je vždycky to in sich sieht, ale je to i u Francouzů, u Italů, český romantiko, a vždycky je to větší podíl toho v sobě, než toho venku. Což, Leonardo maloval to, co je venku, ale ne to, co má v očích. Monet maloval to, co má v očích, ale jenom z toho venku. A takže, ano. A romantici malovali to, co je v rozmezí tady mezi tím vědomým, imaginací a spol a těma očima. To, co je mezi očima a imaginací nebo naším myšlením, to malovali romantici. To, co je mezi očima a objektivním světem malovali impresionisti a to, co je čistě v tom objektivním světě, se snažil znázornit Leonardo. Nic z toho není samozřejmě reálně možné z těchto postupů, nicméně na všech těch obrazech může být úplně stejná mlha, teoreticky. Třeba když to teda bude zrovna ta mlha. Ale každá má úplně jiný význam. Tak, a teďko si dáme zase jinou mlhu. Od někoho, kdo je sice jakoby pozdním romantikem, ale také bychom ho mohli označit za nějakého raného realistu nebo tak. William Turner, vlastně nejznámější anglický krajinář. Kde tohle je zase možná nějaký západ slunce nebo východ slunce? Jo, sun setting hour. A vrej dolů nebo nahoru? Dolů, tak západ. No takže to mohla, že jo, pro romantiky by to byla i ta smrt. Že jo, západ slunce by mohla být smrt a tak dále. Ale pak se zase zrodí to nový. Oni jako uvažovali víc o cyklickém čase než o lineárním. Romantici měli oblíbený cyklický čas, proto když třeba píšou nebo malujou sníh romantici, tak to je údajně ten závoj či opona, pod který leží ten nový život přírody. Ten závoj či opona se zvedne a vyraší ten nový život přírody a tohle se furt opakuje pro romantiky. Ačkoliv třeba měli takový jako estetizovaný vztah nově třeba k náboženství jako intenzivnější než osvícenci, tak jako uvažovali hodně jako podobně jako naturfilozofové v tomhletom jakoby jakýmsi cyklickým nebo rytmickým čase.
No, takže i ten západ slunce, i když pro ně by to mohla být ta smrt, tak je to jenom ta dočasná smrt, pak se vznesou ty opony a ty závoje, ty mlhy, ty závoje nad tou krásnou novou tváří, protože on říkal, že i ten Friedrich, když někde komentoval obrazy sněhu, tak říkal, sníh je jako závoj přes krásnou dívčí tvář, tehdy se závojčky nosily běžně, ten závojček se zvedne a my se teprve dozvíme, jakoby, co toho krásného je pod tím závojčkem. Tak i, a takhle o tom ale psali o sněhu, o mlze, o závoji a tak dále. No, nicméně ten Tern, to, co maloval, mělo být to, co vidí takzvaný innocent eye, nevinné oko. Tento termín zavedl jeho přítel John Ruskin, což byl takový teoretik, ale v podstatě i jako sociolog trošku a tak. John Ruskin, innocent, nevinné oko. No, innocent eye, to je jedno. A ten John Ruskin říkal, že každý lidský vidění je strašlivě přetížený konvencema a stereotypama. Že jak se uvažovalo od začátku 19. století o vidění, jako v něčem, co se vlastně učíme podobně jako jazyk nebo znaky, že to, co vidíme, není fyziologická danost, není to vrozený, není to nějaká přirozená vlastnost našeho organismu, ale v každý době a v každém kontextu se takzvaně učíme vidět. Vidíme jinak barvy v různých dobách, vidíme jinak prostor. Když jsme si zvykli na perspektivní znázorňování prostoru, tak ten prostor vidíme mnohem víc jako geometricky a perspektivně, než když bychom žádný takovýhle obrazy neznali. Inuité vidí jinak bílé barvy, my vidíme jinak zelené barvy. Odvíjí se to údajně od jazyka, třeba, že ve starovelštině údajně nejsou jiný termíny pro modrou a zelenou, je to brané jenom jako odstíny, tak se uvažuje o tom, jestli teda vnímají to moře a nebe jako něco, co je víc jako v kontinu, na rozdíl od nás, když jako to máme jasně třeba, teda moře a zemi, ne, že jo, zelený nebe, jsou. No, takže učení, takže jazy, teda vidění je údajně subjektivní vidění, je to určitý typ jazyka, jak o tom mluvil Goethe, Jan Evangelista Purkyně, Hermann von Helmholtz, Arthur Schopenhauer. Vidění se učíme, je to typ jazyka, jsou to naučené konvence, stejně jako jazyk, slova, texty, znaky. O tomhle jako shrnutí je dobře napsaný u toho Jonathana Crerryho, Jonathan Crerry. Techniques of the Observer, Jonathan Crerry, který napsal tuto knihu Techniky pozorování, aneb o tom, jak se na začátku 19. století měnily jako úvahy o vidění, jak se mělo za to, že naše vidění je to teďko nebudeme víc rozebírat, to možná někdy jindy. Ale takže mělo se za to, že vidění je do značné míry konvenční jazyk, stejně jako čísla, slova, znaky, jo, konvenční stereotypy. A ten John Ruskin říkal, no jo, ale může takovýhle vidění být promítaný vlastně do uměleckých děl, budou pak umělecký díla, které budou takhle vlastně jenom znázorňovat ty stereotypy našeho zraku, budou mít nějakou hodnotu, nebudou prostě taky jenom těma záznamama stereotypů. No, podle Ruskina budou mít malou hodnotu. Aby umělecké dílo mělo lepší, větší hodnotu, tak musí, do něj se promítat jakoby to vidění zbavené stereotypů, zbavené konvencí. To znamená nevinné vidění. Nevinné to, než jsme se naučili ty konvence a znaky. Stejně jako když by se řeklo nevinné mluvení, tak to bude takový to takový to jako předznakový, jo, takový to, ještě když jsme se nenaučili ten jazyk vidění a nejsme přetížený těma stereotypama. Tohle má být předmětem vizuálního nebo výtvarního umění. A teďko ovšem, jak jako se člověk naučí najednou vidět nevinně, to nevím, to už Ruskin nepíše. Nicméně byl nadšený právě tím Turnerem kvůli tomu, že říkal, no vidíte, jak se to Turnerovi hezky povedlo vidět nevinně. Tam nejsou žádný jasný tvary, žádný jasný formy, žádný ohraničený obrysy. Tam všecko je takový jako skrumáž barev, světel, barevných pás. Tak takhle si představil Ruskin, že funguje nevinný vidění, že vám to takhle jako plácne do oka, ty skrumáže.
a vlastně nevidíte nic konkrétního a vlastně jako dalo by se říct, že už je to jakýsi abstraktní obraz, teda abstraktní ne v smyslu, jako jak termín abstrakce využívá filozofie, ale jak se využívá v konzistorii, to znamená nefigurativní, nezobrazivý, nemimetický obraz. No, tak ovšem, to je zase něco trochu jiného, než ty Monetové a jiný impresionisti, který sice částečně vycházeli z Turnera, to ano, ale to nevinné vidění, teďko nevím, kde bych jako, jak bych vystihl tu odlišnost toho nevinného vidění od toho jen oko. Že Monet je jen oko a Turner má nevinné oko. Teďko, jaký je v tom rozdíl? Má jako času vzniku těch věcí. No. No jo. Jo, už vím. Ha, už jsem si vzpomněl. No, protože ty Turnerovský a Raskinovský záležitosti, ty se chtěli dostat k tomu stavu nevinného vidění zase v tom lidském vědomí. Kdežto to, co dělali Monet a další impresionisti, tak to mělo vycházet vlastně z optických fyzikálních zákonitostí míšení barev a tak, což ty, ten Turner a tak tohle vlastně neskoumali. Jo, to víte, že vlastně oni hodně impresionisti se zabývali i teorií, jako jak se, co jsou jako komplementární barvy, jaký je rozklad jako bílýho světla na to spektrum, jaký je jako mísení barev, že optický mísení barev je něco jiného než mísení barevných pigmentů. Takže to vlastně bylo jako přírodovědecký postup, jak se dostat k tomu optickému jevu, kdežto u toho Turnera a Raskina to bylo, jak se dostat k tomu nevinnému subjektu. Něco takového. Jo, takovému tomu subjektu, který jakoby dokázal odstoupit od těch stereotypů, dokázal se zbavit těch stereotypů. Což je něco jiného. Že jo? Asi ne, protože jako samozřejmě, že jako, no možná nás ještě něco napadne. Tak, takže využití, trošku jako různorodé využití mlhy u romantiků, u impresionistů, ten Turner je něco tak trošku mezi tím, ale taky trošku něco jiného, u toho Leonarda, potom bychom mohli samozřejmě zmínit i nějakou velkou tradici uplatnění mlhy v dálně východní malbě, v krajinářství, v tušové malbě čínské a japonské. To už jsme, vy jste, co jste byli na té přednášce teďko dole, tak to uvidíte po druhý, to nevadí. Tak teďko už jim, že se píše Nissan. Je spousta malý, aha, tak další Nissan. No. Takže, když jsou v té tradiční čínský, japonský nebo korejský tušový krajinomalbě zobrazený takový ty prázdný místa, takový ty lakuny, tak, který můžou vypadat mnohdy jako mlha nebo oblaka nebo něco takového, co se tak někde vznáší mezi tím popředím a pozadím. Tady to zrovna teda ty oblaka dobře nejsou, ale někde by se to dalo vidět. To si když tak prohlídněte nějaký tradiční čínský a japonský krajinomalby takhle na internetu, anebo ona teda Národní galerie v Praze vlastní obrovský konvolut ty dálně východní malby, nicméně to s oblibou nevystavuje. Nevím proč, jako dřív to bylo krásná expozice na zámku na Zbraslavi, ale potom, co byly povodně před 20 lety, tak už tam ty expozice nejsou a od té doby se to v podstatě furt je to v depozitářích, i když jsou to skvělé věci. Tak i v těchto těch malbách máte často něco, co vypadá jako jakýsi, pardon, co vypadá jako mlha, no tady máte ty mlžnosti různý, že jo, ale takhle ty mlhy zobrazují už nějaký 2000 let, ale není to kvůli tomu, že by chtěli ukázat, že tam ta mlha opravdu je, v té krajině, nebo že má, že je nějaká relativita našeho poznání, ale je to zase vlastně podobně té imaginaci. Tam jsou prázdné místa kvůli tomu, aby divák v obrazu jako zase vlezl do obrazu virtuálně a ty prázdné místa jsou ty místa, kterýma může procházet a tam si může třeba vymýšlet jako poetický reflexe té dané krajiny. Proto jsou ty krajiny často popsané básněma, který tam ovšem často nepsal ten první autor,
Ale ten další člověk, který mu to daroval, ten měl nějakou evokaci z té krajiny, napsal báseň, dal tam svoji pečeť, dal to třeba dalšímu kamarádovi, ten zase jinou evokaci napsal, dal tam pečeť. Byly to právě, to nebudem teďko rozebírat nějak moc, ale ta mlha, jsou tam ty místa určený vlastně pro ten podíl toho diváka, aby tam mohl tak jako virtuálně bloudit. O tom jsou i takové jako legendy oblíbený, starý, že jako takhle se díval někdo dlouho na ten obraz té krajiny, tušový, vešel tam a už zabloudil a už se nikdy nevrátil, protože tam nějak pořád putuje. To teďko nemusíme teda nějak víc rozebírat, ono je to takový složitější. Teď se byli na té přednášce, dole vám to, když tak můžou vyprávět. No, tak co máme dál za mlhy? Pak máme ty mlhy takový ty oblíbený, že se tvrdí, že v mlze je něco... V mlze je něco děsivého, že jo, že se tam z těch mlhách a stínech se skrývají ty monstra, buď to může být ironicky zpracováno, nebo vážně. Teďko je nový seriál České televize, kriminální, jmenuje se Stíny v mlze. Jo, jsem tam tak jako vraždí hrozně. Ono teda myslím, že v mlze moc stín vidět není, jo, protože tam máte natolik to světlo jako limitovaný, že tam ten stín fakt nevidíte. Ale dobrá, stíny tam dáme, mlhu tam dáme. Ještě se mohlo jmenovat temné stíny v chladných mlhách. Jo, aby tam bylo, jako aby to bylo čím dál temnější a stínější. A máte některé třeba filmy, jako horory, že jo, kde z té mlhy vyleze něco a nebo za tou mlhou je ten pohádkový svět, naopak ten fantazijní, jako že jo, u nás největší snímek o mlze filmovej, co znám, na pokračování dokonce, kde za tou mlhou je ten fantazijní pohádkový svět, je, že jo, za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, je rybníček, brčálník. Žije tam skřítek rákosníček, zvědavý jak opička a rozvíjí se ta pohádka, ten fantazijní, fantastický svět. Jo, takže tohle je jako hlavní český příběh o mlhách. Pak máme třeba takovou pěknou knihu o mlhách, ale ta tady není česká, ale autor byl původem z Litoměřic. Jmenoval se Alfred Kubin. Byl to především kreslíř, malíř, grafik. Působil především ve Vídni, ale jak říkám, byl původem z Litoměřic a napsal taky román, který se jmenuje původně Na druhé straně, Anderen Seite, na druhé straně toho jako reálného světa, ale do češtiny se to překládá jako Země snivců, což je ovšem podobné, protože za tou hradbou a tunelem a mlhami se nachází ten fantastický, až jako fantasmagorický svět, to město Perla, ve kterým vládne něco jako klam. On se tím údajně inspiroval tím jeho románem Kafka, když psal Zámek, kde ten zámek je taky takový to nedostupný, to mlžný, to jako, že je to jenom v té představě a tím hlavním úředníkem, šéfem toho úřednického zámku je klam, že jo, jmenuje se tím českým jménem klam. Jestli jste četli Zámek od Kafky, tak ten vládce toho zámku, ten vrchní úředník, se jmenuje v češtině klam, protože on jako věděl, co to znamená, to slovo. Kafka. U toho Kubina, který je taky psaný německy, tak se jmenuje zase nějak jako Omáčka, nebo tak. Ten taky zrovna použil český jméno, protože oba to byly ty čeští, jako německy mluvící Češi v podstatě, že jo. A Kubin to napsal dřív než Kafka a tenhle ten jako fantasmagorický jakýsi zámek či město si údajně Kafka vypůjčil. Nicméně ten Kubinův román jako není takhle jako literárně dokonalý, avantgardní, je to spíš sled takových jako fantazijních příhod. A to fantastické město Perla, v tom se dějou hodně zvláštní věci, že někdy je tam jako něco jako zázračného, někdy se to začne rozpadat a nakonec se to celý rozpadne, protože to sežerou mravenci a zapadne to do bažiny. Jo, takže když tak si přečtěte ty dva romány, jednak Zemi snivců od Kubina a jednak Zámek od Kafky a obojí to je, že jako i ten Kafka tam má, myslím, nějaký mlhy, že když přichází ten zeměměřička do té vesnice, tak je to v zimě, všechno je zapadlé pod tím hlubokým sněhem a furt je tam skoro tma a nějaký ty páry mlh jsou tam zřejmě taky. Až na to, že to není jako fantastický román, Kafkův, ale avantgardní, kdežto ten Kubinův je spíš
fantastický. No, ale byl to výtvarník, takže je to jako víc vizuální, víc obrazový ten román. A zároveň k tomu udělal ilustrace. Tohle je jedna právě z ilustrací toho už zřejmě se rozpadajícího se města Perly. Tak to je taky jako zamlhou. Taky zamlhou za takovým jako tunelem z mlhy. Pak se mlha vyskytuje samozřejmě i ve filmech, třeba u Michelangela Antonioniho v jeho filmu Červená pustina, která pojednává o takový, jako tam je taková hlavní hrdinka, která má nějaký jakoby napětí v sobě, díky kterému se nějakým způsobem jako distancuje od svého okolí a tuhle tu distanci právě třeba vyjadřuje buď to motiv mlhy, anebo motiv takový jako expresivně abstraktního obrazu, že za tou hlavní hrdinkou jsou namalovaný na zdi občas takový jako rozházený, trošku jak od Poloka. Jo, tak buď to jsou takový jako polokovský tahy u té hlavní hrdinky, anebo je to ta mlha. Tak třeba u toho Michelangela Antonioniho Červená pustina, Idel deserto Rosso, to taky doporučuji, znáte od něj asi, že jo, něco třeba z Večeninu. Je to jeden z nový vlny vlastně, původně jako z neorealismu italského a pak italská nová vlna. Ale z té nový vlny italský je to třeba i v Amarcordu od Felliniho, kde zase jsou tam takový hustý mlhy v jedné části a z toho se jako vynořují vlastně vzpomínky na dětství. Protože ten Amarcord je vlastně o těch režisérových vzpomínkách na dětství a ty se mimo jiné jakoby vynořují z té mlhy. Jo? Takže Amarcord, tady je zrovna mlha z Amarcordu, tady se zrovna nic nevynořilo, ale občas se tam vynořují vzpomínky na dětství. No, potom máme mlhy třeba v symbolismu Whistlera, těch jeho různých nocturnech, kde ovšem ta mlha zase vyjadřuje nálady a emoce, lidské nálady a emoce. Whistler, James McNay Whistler. Od toho nejznámější je ta matka v odstínech šedé, což je obraz známý, že jo, z mistra Bína. Nicméně maloval i ty nocturna a ty mlžnosti a takovýhle věci. Ale u něj to mají být, tak se dobově říkalo, náladové krajiny. Ty mají vyjadřovat náladu, emoci, pocit toho, možná ani ne tak malíře, těžko říct koho vlastně, jo. Ale to je zase něco neromantického, protože romantik nechtěl vlastně vyjadřovat tolik jako nálady a emoce, ale to odtržení subjektu od objektu, odtržení subjektu od vnějšího světa. To bylo to základní a zároveň tu touhu po absolutnu, touhu po svobodě, což jsou ovšem nedosažitelné věci. Skepsy a ironii a ztroskotání našeho vnímání, takovou tu opuštěnost, odtrženost, vytrženost subjektu, fragmentárnost našeho vnímání a poznávání. To jsou ty romantické věci. To nebylo o nějakých jemných náladách. Jo, to byl až ten symbolismus a spol. To byl až ten konec 19. století. Ten začátek 19. století byl hodně odlišný. To bylo takový silný rozpor, taková jako velmi velká krize, i dějiná, i politická, i v rámci toho chápání jako postavení subjektu ve světě, když to na konci 19. se nic takového jako nedělo, se dá říct víceméně. Jo? Takže tam je to o těch jemnějších odstínech nálad a taky to má mnohdy i takový jemnější barvičky. Ty romantici mají třeba víc kontrasty temno, světlo, hodně zářivá barva, hodně špinavá barva. Kdežto tady jsou to takový ty odstíny těch stříbřitých, šedých, okrových, takový jemný odstíny. Jako romantici zdaleka takhle jemný odstíny nevyužívali. Ani impresionisti. Ty zase měli jasně jako kontrast červená, zelená, až na to a podobně. Ale s těma jemnýma odstínama nepřišel úplně ten Whistler, ale údajně Camille Corot, hlavně pozdní Camille Corot, který trošku patřil i do té barbizonské školy. A jeho pozdní obrazy jsou v takových jako stříbřitých, zlatistých, okrových tónech. Takový jako, jak někdy se myslím o něm říkalo, že Camille Corot má štětec se zlatou špičkou, nebo teda jakoby, jako kdyby jako maloval tím
zlatem, stříbřem. To samozřejmě není pravda, že to, ale je to metafora. Tak tyhle ty stříbřitý tóny, takový ty jako jemný přechody a tak, barevný, vycházejí do jistý míry z toho Korota, využívali je pak třeba i ty symbolisti, kdežto ty impresionisti, to je zase o něčem jiným. Tak co máme ještě k mlze? Tady máme pěknou studii mlh od Pierre Henriho de Valencian, Valenciennes, což byl vlastně malíř ze sklonku 18. století. Maloval sice ještě v duchu vlastně osvícenský malby, by se dalo říct. To znamená, on chtěl zachytit zase jakoby atmosféru takovou, jaká je v určitý momentu. On říkal, že malíř má mít třeba malý deklíček sebou našepsovaný, když jde třeba do hor studovat mlhu, a má maximálně hodinu se věnovat malbě toho jednoho atmosférického stavu, jinak už je to příliš smíšení s těma jinýma stavama a s těma jinýma fázema. Jo? Takže to je vlastně předchůdce impresionismu, že ty chtěli zachytit ten jeden stav atmosféry, jeden stav světla. Tak to je ten postup, který vlastně s ním jako přišel ten Valencián, nicméně u něj to vlastně bylo inspirované jako tou osvícenskou snahou o jakousi o ten jakoby správný obraz té atmosféry, světelného stavu a tak. Tam nebyly žádné nálady, žádná projekce subjektu, žádná relativizace poznání. To je prostě osvícenec. Osvícenský malíř, i když to vypadá úplně stejně. A když se vezmeme třeba raný malby od Josefa Mánesa, když ve svým jako mládí byl vlastně takový jako ještě jako typický romantik a jezdil třeba malovat i do Krkonoš a měl právě malý deklíky a rychle načrtnul třeba západ slunce, ranní mlhy v horách, přicházející bouře, jenom vlastně pár tahama, to jsou krásné věci, tak ono to vypadá úplně stejně jako ty věci od toho Valenciana, nebo hodně podobně, ale vyjadřuje to něco úplně jiného. U toho Mánesa je to samý vlastně jako u toho Friedricha. Jo? Když to u toho Valenciana je to paradoxně to samý jako u toho Moneta. Tak. A Friedrich tady byl známý, protože přinejmenším v roce 1824 se tady konala jedna, každý rok se konala salonní přehlídka výtvarného umění, veliká. Pořádalo to takzvaná společnost vlasteneckých přátel umění. A v tom roce 1824 na té přehlídce bylo zastoupeno spousta zahraničních romantiků. A v té době se i koupil jeden obraz od Friedricha do našich sbírek. Tehdy to byly sbírky této společnosti a dneska je teda vystavený v Národní galerii. Je to nějaký jako polární záře nad Severním mořem. Nicméně Friedrich u Severního moře nikdy nebyl a polární záři neviděl. Neměl peníze na to, aby si zaplatil dostavník, tak a se tam dokodrcal z Drážďan, že jo. Takže on to maloval čistě, jednak to znal z různých grafických ilustrací, jednak z toho, co se o tom psalo, no a prostě fantazii zapojil, zase jako vyprojektoval. Stejně jako když maloval to ztroskotání lodi v Severním ledovém oceánu mezi Krama, tak tam taky nikdy nebyl, ale četl o tom článek, no tak na jaře se šel podívat, jak plujou kry po rozmrzajícím Labi v Drážďanech, načetnul si kry, nazvětšoval je trošku, že jo, dal tam mezi to malou lodičku, možná ledního medvěda, který prostě nějak tak prostě nabílil nějaký medvěd. A prostě tak jako tu fantazii do toho zapojoval, ale zase to nebylo o tom, že ztroskotání mezi Krama je jenom o tomhle tom, ale je o tom, že to je ztroskotaná naděje v revoluci třeba. Jo? A nebo ta polární záře v Severním moři, no to mohlo být něco takového, no to je jedno, nebo že nám se tam subjekt ztrácí v Severním moři. No, něco v tom smyslu. Tak, tyhle ty mlžnosti. No a já tady už, co tady máme za nějakou... No, co říká třeba o Zemler, o malbách, to je jedno, to byl takový dobový filozof a teoretik, o Friedrichovi. Je vidět moře, jeho švlny pokryté pěnou, jsou mocně pohybovány větrem a nad ním vzduch stěžklý temnými mračny. Nikdo nepochybuje, že tématem autorova zájmu je nezměřitelnost nekonečná, které se mu rozprostírá před očima do dalekých potemnělých dálav. To byl teda můj neumělý překlad. Tak, co říkají jiní. A to je z doby.
A co říká Friedrich o malbách sněhu? Nebo obecně, co říká Kaspar David Friedrich? Naše oči a smysly jsou příliš tupé a hrubé. Takže velký bílý závoj či šál zimy, jakožto projev nejvyšší čistoty, pod kterým se připravuje příroda k novému životu, nemůžeme rozpoznat v jeho jemné barevné hře. Fantazie je tak chudá a nevidí v mlze obvykle nic jiného než šeď. Když se nějaké předměty nacházejí v mlze, zdají se být většími a vznešenějšími a roste s nimi obrazotvornost a narůstá očekávání, jako podobně, když vidíme dívku zahalenou závojem. Oči a fantazie cítí se zpravidla přitahovány více mlžnými dálkami, než tím, co leží blízko a jasně před očima. Ale mlha a zima a sníh se jednou rozplynou. A kdo nás ubezpečí, zda nedosáhne brzy drsný usmrcující podzim stejného účinku. No, někdy ten můj překlad, já ten ho si ještě úplně nedotvořil, ale důležitý je tady tohleto, že když se nějaký předměty nacházejí v mlze, zdá se být větší, vznešenější, to, co je zobrazeno, roste naše obrazotvornost a narůstá očekávání. A to přímo píše Kaspar David Friedrich osobně. Tak. A Goethe píše o mlze. Seděl jsem po ránu na skalním vrcholku, to je báseň, ale nerýmuje se. Upřeně jsem se díval do mlhy, jako šedé pohřební roucho se rozprostírala, pokrývala všechno v dáli i ve výši. Zastavil se u mě jakýsi chlapec a díval se dalekohledem. A ptá se mě, ztratil jsi snad navždy zájem o všechno malování a zobrazování? A to je údajně úplně jiný názor na mlhu než ten Friedrichův, protože Goethe je k mlze velice skeptický. Říká, že když zahalí něco mlha, tak prostě nic pořádně nevidíme, nemůžeme nic pořádně zobrazit, nemůžeme se pořádně dívat tím dalekohledem do těch dálav, že jo, z těch rozhleden, jak to taky. A když to Friedrich říká, když je tam mlha, tak to evokuje tu fantazii a spol. Takže Goethovský náhled na mlhu, který je jeho básni, která se jmenuje Amor krajinářem, a Friedrichovský názor na mlhu, který je v nějakým jeho textu z deníku, jsou úplně jiný. Goethe mlhu rád neměl, kdežto Friedrich s ní byl vyloženě nadšen. Tak. No. A na závěr asi, co se myslelo, ať už máme od mlhy pokoj, tradiční londýnskou mlhou, která se objevuje, že jo, v různých jako filmech o Sherlocku Holmesovi a i v dobový jako viktoriánský literatuře, a říká se Londýn, to je strašně zajímavý, tam je taková mlha občas, že není vidět ani na metr. No a už ten Ruskin psal o londýnské mlze a prozradil tedy, není to mlha, je to znečištění. Kvůli tomu, jak Londýn bylo největší město světa tehdy, topilo se uhlím, fabriky byly na uhlí a když jako neval trochu vítr, tak prostě bylo celý všecko ve smogu. Jo, takže, ale třeba Oscar Wilde říkal o londýnské mlze, něco v tom smyslu mlha a neviditelno, nebo londýnská mlha pro zrak neexistovala, dokud ji nevytvořilo umění. Počkejte ještě jednou. Ne. V současnosti lidé vidí mlhu, ne proto, že tam nějaká mlha je, ale protože básníci a malíři tuto mlhu mysteriózním a úžasným způsobem začali znázorňovat. Vždycky byla v Londýně mlha, což teda není pravda, aspoň ne taková, ale to Oscar Wilde nevěděl, protože si myslel, že je to mlha a ne znečištění.
Nicméně teprve od té doby, co básníci a malíři začali o tým lze psát a malovat, tak ji teprve lidi začali víc vnímat. No prostě chápete to, je to takový, jako ocenění mlhy. No, pak ty, no. Tak myslíte, že to necháme, anebo ještě projedeme ty obrázky, co tady jsou? My můžeme mít teoreticky ještě tak pár minut, nebo jak jste na tom teďko s únavou, z mlh? Co? Tak, no, jako vstoupila mlha zajímavě třeba i do té takzvané piktorialistické fotografie, do té fotografie, která se měla zabývat ne tím, jako, jak fotka umí něco ostře a detailně vykreslit, ale to právě jako umí udělat spíš tu náladu, tak ty se využívaly jako třeba u nás drtikol, že jo, ty takzvané ušlechtilé tisky, bromoleotisk, gumotisk, to znamená, že se nějakýma způsobama udělala vlastně grafická matrice z té fotky a to se pak jako tiskařskou barvou vytisklo jako grafika, bylo takový rozmazaný, rozvostřený a mělo to taky vyjadřovat jednak ty nálady, jednak to subjektivní lidský vidění, který přece není to ostrý, přesný, to je to vidění přístroje, ale ne to lidský. Takže ta piktorialistická, někdy se říká secesní, někdy se říká impresionistická, ale myslím, že by spíš to ta secesní fotka, což byl ten Drtikol, Steichen, Stieglitz, Bufka a tak dále. A tak ty říkali, to má vlastně, ta fotka má ukazovat to, jak člověk vidí s těmi i odchylkami, s tou nejasností, neostrostí a zároveň tak vlastně z fotky vznikalo jako umělecký dílo, protože do té doby fotka byla braná spíš jako dokumentární nebo technický nástroj a teprve tyhle ty lidi kolem roku 1900, ty piktorialističtí fotografové, jako byl právě ten Stieglitz, Steichen a další, tak začali říkat, no jo, ale i fotka je schopná vyjadřovat nálady, pocity, evokovat něco jiného, než, ne, než jenom jako tu přesnou optickou nějakou záležitost. Má jako ten přesah, jako mimo tu optickou mimezi. A začalo vycházet i u první vlastně časopis o fotce, jakožto o umění. Ten se jmenoval Camera Work. A tam právě byly reprodukovaný třeba i na jako barevně zatónovaných papírech tyhle ty mlžný, rozostřený fotografie, ty náladový, piktorialisticko-impresionistický fotografie. Camera Work a Steichen, nebo ne, Stieglitz, ty je. No, kde je obal. A teďko, nevím, jo, asi Alfred Stieglitz, tak ten to začal vydávat a to prostě už bylo braný jako, jako ta tvorba s pomocí té kamery a nikoliv jenom jako ta dokumentace nebo technický obrazy, ale musel tam ta fotka začít jako se, říkalo se, že jako tu impresionistickou fotku, že tam je ten přístroj naučen od toho lidského vidění. Že to lidské vidění je to, co je to neostrý, ale i evokuje něco jiného, než jenom to, co opravdu je v tom vnějším světě. Je to to subjektivní vidění a to subjektivní vidění se mělo dostat do té fotky. Kdežto potom v takzvaném novém vidění, po první světové válce, který prosazoval Bauhaus a tak, tak tam se naopak lidský zrak měl učit od přístroje. Že ten přístroj je schopen jako nějaký netradiční kompozice, jinýho, jako neočekávatelného záběru. Takže nové vidění, avantgardní, Bauhausovské a spol, tak tam přístroj měl nás naučit nově vidět. Kdežto v impresionismu, tam my jsme tím, to své subjektivní vidění měli naučit přístroj. Jo? A tam byly teda i tyhle ty rozostřenosti a tak. No. A nemysleli to být jenom krajiny, mohlo to být i rozostřený různý to, tak, no tak nějaký takovýhle věci, občas se třeba ten fotograf potom zobrazoval spíš jako malíř, než jako fotograf. Jo, tady je to fotka, ale on se zobral vzil s paletou a štětcem. Že vlastně maluje tou kamerou. Ne, že jako ta přístrojovost tam byla pro ně podružná, pro ně vlastně jako by bylo to malování kamerou. A oni třeba, že jo, na tom byl třeba velký skleněný negativ, protože ty filmy se tolik ještě nevyužívaly a oni teda skoro vůbec nevyužívali celuloid. A tam se dalo zasáhnout kyselinou a dali se udělat retuše, aby to vypadalo jako tahy malovaný.
A nebo když jste měli nějakou světlocitlivou plochu, směs nějaký takzvaný arabský gumy, což je i to, co se dává do žvejkaček a tak, s nějakým světlocitlivým třeba nějakou solí stříbra, na to jste promítli s večovákem fotku, někde vám ta arabská guma se zpevnila, někde ne, vy jste to vymili a měli jste vlastně něco jako dřevořez nebo linorit, naváleli jste to barvou a udělalo vám to ještě jako nějaký další rozvostření a další jako, a každý kousek byl pak originál. Nebyla to už pak ta rozmnoženina automatická negativ, pozitiv, ale každý kousek byl vlastně originální podle toho, jak se to vytisklo, na co se to vytisklo, jaká retuše se udělala barvama, kyselinama a spol. Bylo to prostě už, jo, tak tady se ta mlha a rozvostření využívaly i takhle. Je i kniha, která se jmenuje Dějiny neostrosti v obraze, počínaje romantikama až k současné reklamě. Bohužel jí mám německy. No a úplně na závěr, co má Mácha. Jak hraje mlha roli i v Máji od Máchy. Vy víte, že Máj není jenom ten začátek o jaru, ale že jsou tam i takový ty intermeca různý, ve kterých mluví různý i jiný figury než lidé. Tak intermeco dvě. Tam nejdřív mluví půlnoc, pak zbor duchů, jeden hlas zbor duchů a pak lepka. Lepka. Jaké to oudů toužení chtí. Já to mám v původním vydání, takže i je, jo, a dvojité, jo. Chtí opět, teda původní vydání, v maketě toho původního vydání. Chtí opět být jedno jen, jaké je to strašné hemžení, můj nový sen, můj nový sen. Bylo to tělo rozlámané a rozsekané v kole, že jo, na popravišti. Jeden hlas, připraven jestit jeho stán, až z jara půlnoc nastane, vych nás opět přivane, pak mu buď slavný pohřeb dán. Zbor duchů, připraven jestit jeho stán, až z jitra půlnoc nastane, vych nás opět přivane, pak mu buď slavný pohřeb dán. On hodně používá repetici, jo, protože to v romantismu je dobrý opakování, protože to zní údajně. Jeden hlas, rozlehlým polem je leť můj hlas, pohřeb půlnoční bude čas, co k pohřbu dá každý mi zjev. Čekám s kolem, to je to, kde je to, kde se rozlamujou ty zločinci. Mrtvému rakví budu já, žáby z bažin, my odbudem pohřební zpěv, vichr po jezeru. Pohřební hudbu vichr má, měsíc v zenitu, já bílý příkrov k tomu dám. A pozor, mlha po horách, já truchlo roušky obstarám. Takže mlha tady obstarává smuteční závoje na katafalk. Pak no, jo, ono, to jsou jednotlivé postavy, které něco říkají. Znáte tuhle část Máje? Jo? Noc říká, já černá roucha doručím, hory v kolo krajiny. Roucha i roušky dejte nám, padající rosa. A já vám slzy zapůjčím, suchopár. Pak já rozduji voný dým a tak dále. Pak mluví mračno, květ, svatojanský mužky, bouře mluví. Krtek podzemí říká, já zatím hrob mu vyryji. A čas říká, náhrobkem já ho přikryji. Jo. A pak ještě jednou tu mám lhu. Nad temné hory růžný den, vystav májový budí dol, nad lesy ještě kol a kol, lehká co mlha bloudí sen. Ano, tak tady je hezky mlha připodobněná ke snu. I nad jezerem barev jemných modré se mlhy houpají a v břehu jeho v stínu hory i širým dolem dál a dál za lesem všude bílé dvory. No tak tady, dvakrát jsem našel, možná i víckrát je mlha u Karla Hynka Máchy, jednou ve smyslu těch smutečných závojů a souvisí teda se smrtí a s časem a s těmahle věcma a po druhý je připodobněná ke snu. Stejně jako ten snový fantazijní svět je u toho Kubina za mlhou a tak. Jo? Už víte, proč občas je máj jako mák, protože oni ještě neměli, respektive levnější bylo sehnat si písmenka bez jej. Protože on si oplatil sám, musel si sehnat levnou tiskárnu, která ještě neměla dobře jako tu latinku. Jo? Takže někdo mi občas říkal, a já jsem nevěděl, že napsal ještě mága. Protože tady je G, že je G bylo, teda G bylo J,
Chcete se někdo podívat na maketu? Tak, ale jinak jako končíme s vlohách a teď máme ještě první pár dnů mlžných zřejmě před sebou a pak už bude teda to jaro. Tak já tady ukončím i MS týmy. Tak, máte k tomu nějakou... Tak, mějte se i krásně na MS, tady obecně zastavíme, tak...